kvalita, pan Kušo a seminář Matáč. Pozdupte domácí boj o další tři důležité divizní záchranářské body. Příjemné fotbalové zážitek. Domácím děkuji za perfektní výkon a těším se s vámi za 14 opět na stále příštěníce a jistě máte ostatní. Takže věřím, že budete úspěšní. Prosíme se s vámi o základní pozorní příštěníce v příštím roce.
No a nám všem si i odpoledne příjemný fotbalový zážitek. Věřím, že ligový titul zůstane v západočeském regionu. Takže nám všem pozdní dobrou chuť, příjemný zbytek víkendu. Myslím, že máš to, co se nasluží. Dojte tam řeči důvod. Super.